un smysluplnou práci. Jenže. Ale tomu říkám inteligentní semafor. No, vyjdu, jenom běleš z jednosměrky, v pohodě. Editační vsuvka. Nikomu z nás čekajících nemohlo být jasné, které auto tu zastavilo jako první a které jako druhé a zacpalo křižovatku. V tuhle chvíli by úplně stačilo poběhnout k autu, třeba mávnout na omluvu a objet. Řidička však měla potřebu se dalších několik minut obhajovat, že na vidě je auto, které zastavilo vpravo. Když zatímco ona zastavila jenom u žluté čáry, vozidlo vpravo bylo zastavené na žluté klikaté čáře, kde podle ní nemá co zastavovat. Škoda, že ve skutečnosti je to přesně u práce. Takže když vzduchem začal létat kotýbek a dámská přirození, bylo na čase se do toho taky vložit.